Pokud člověk prodělal infekci COVID-19, tak my předpokládáme, že ta imunitní ochrana bez nutnosti, aby si člověk měřil jakkoliv protilátky, by měla trvat i po dobu nejméně toho půl roku. V té době nebo do té doby doporučujeme proto vakcinaci, aby se optimálně posílila imunitní odpověď. Čili uznání samotné protilátky bez toho, že bychom znali začátek onemocnění, čili bez toho, že by tam byl v minulosti průkaz přítomnosti viru SARS-CoV-2, nemůžeme uznat naroveň očkování anebo tedy známé prodělané infekci. Ale pokud člověk prostě nemá žádné známky onemocnění, ani neměl a mám jenom jednu jedinou hodnotu protilátky, tak nemůžu podle toho usuzovat, jak dlouho může být ještě chráněn, kdy ta nemoc asi proběhla, a tudíž nelze tato izolovaná hodnota použít k opatřením protiepidemického charakteru a vůbec ne plošným. Ani to neuznávají žádné země v Evropě a ve Spojených státech. Ono citované Rakousko, které protilátky zohledňuje, je samo vnímá jako víceméně problematické a samo je nevtěluje do digitálních certifikátů. Nemá tato hodnota jinde platnost než za hranicemi Rakouska a je používaná pouze lokálně a velmi omezeně. Ministerstvo tedy za náměstka pro zdravotní péči a za klinickou skupinu musím říci, že opakovaně jsme to projednávali a v podstatě prakticky unisono odborníci v rámci klinické skupiny, a to jsou vakcinologové, imunologové, virologové, epidemiologové, hlasovali proti tomu uznat izolované protilátky jako test, který by protiepidemické účely byl srovnatelný s vakcinací nebo prodělanou nemocí do 6 měsíců. A stejně totiž jako nejlepší způsob imunitní ochrany, jak proti tomu kmenu, kterým třeba ten dotyčný odemocněl, tak proti předpokládaným dalším variantám, je posílit vlastní imunitu vakcinací. Je to jednoznačně doporučováno. A tím, že my bychom vlastně v této chvíli řekli, že jakákoliv hodnota protilátek u jedince, který neprodělal prokazatelně COVID, chrání stejně dobře jako vakcinace nebo prodělaná nemoc prokazatelně, to není správné a nebylo by to fér.